Vyslyšeli jsme přání našich turistů a kameru jesenických návratů jsme zaměřili také na Rýmařovsko. Autem jsme zajeli do Karlova pod Pradědem k hotelu Karlov, kde jsme se ubytovali. Po snídani v restauraci je rozhodnuto, že dnes navštívíme rozhlednu Nová Ves u Dolní Moravice. Vyrážíme okolo hotelu do středu obce. Hotel byl postaven před první světovou válkou. Najdete tu zázemí pro posezení v přírodě s doprovodem hučivého potoka. Pomalu se blížíme k prvním infotabulím, kde je další záchytné parkoviště. Parkoviště u lyžařského vleku Myšák. Sjezdovky v Karlově uspokojí začátečníky, ale i dobré lyžaře. Mikroregion Rýmařov je největším mikroregionem okresu Bruntál. Dobrá informace pro cyklisty, že zde mají možnost využití cyklobusů a spoustu značených cyklotras. Nezapomínáme ani na pěší turistiku, kde máte v turistickém menu například zámek Janovice, Rabštejn a další. Na mapě vám ukážeme naše dnešní putování. Karlov pod Pradědem je rájem lyžařů. Ski areál Myšák má docela zábavné logo. Vážené rolby, vaše práce vám skončila. Užívejte prázdniny. Věděli jste, že zde propojili 11 kilometrů sjezdovek? Nejvyšším bodem je Klobouk 960 metrů a na Javořinách s výškou 850 metrů. Jo, a děti do 6 let zde lyžují zdarma. Na pravé straně za potokem je pro vás připravené tábořiště. Putování po Karlově lze také vyjádřit jednou větou. Sjezdovky, kam se podíváš. Horská služba zde má stálou základnu. Je to moc dobře pro zimní, ale i letní turistiku. Dobrá zpráva pro návštěvníky, že parkování je tu zdarma. Můžete také využít autobusovou dopravu. O nejmenší návštěvníky se v zimním období postará dětský koutek Kája. Za moment odbočíme z chodníku doleva a dále budeme pokračovat po žluté turistické značce. Karlov pod Pradědem byl založen roku 1680. Je to část obce Malá Morávka v okrese Bruntál. Byly zde pily, železné hutě a slévárna. Nyní je Karlov vyhledávané horské lyžařské středisko a rekreační osada. Odbočíte vlevo k penzionu a ski areálu Roháč. Tato část trasy má největší stoupání a některým to dá asi zabrat. Po malé chvilce se vám ukáže velký kotel krásných jeseníků. Zimní technika tu odpočívá na svém seřadišti. Poslední pohledy do Karlova a pomalu se blížíme k místu, kde změníme směr trasy a hlavně také podloží. Zatočíme více vlevo na závětrnou část. Je to také značená zimní cesta. V otevřeném terénu poznáváme sílu jarních větrů. To se však brzy změní, cesta dál totiž povede lesem. No ještě, že tak. Jsou zde značeny také cyklotrasy do různých směrů. Vítr se utěšil a na obzoru vidíme další křížení tras. Jen doufám, že tam bude posezení. Paráda, duch hor nás vyslyšel, batohy dolů a jdeme odpočívat. Křižovatka má cenné informace pro turisty, cyklisty a v zimě i běžkaře. Jste nad Karlovem ve výšce 818 metrů nad mořem. Tímto směrem povedou dále naše kroky.
Na mapě si ukážeme, kam jsme se už dostali. Odbočíme vpravo do náruče lesa. U tohoto posedu poprvé spatříte cíl cesty, rozhlednu Nová Ves. Trasa je v této části velmi příjemná a pohodová. Odtud je také poslední pohled z lesa na rozhlednu. No nic, utřeme pot z čela a dále požluté krásným lesem. Blížíme se k místu dalšího křížení, my se vydáme doprava. Vstupujeme do druhé poloviny cesty. Zjistili jsme, že je tu dostatek možností, kde se může napít pes. Poslední značení cest. Jsme na Jelení a poté nás čeká již rozhledna. Na tomto paloučku je důležité vědět, že v pravé části je chata s cedulkou bod záchrany 073. Pozůstatek zimních radovánek. A potkáváme také již první jarní turisty, no bezva. Ještě pár zatáček a jsme tam. Cíl naší cesty v dohledu. Hurá! Před rozhlednou je zastřešené místo a vyhlídka na velký kotel. V pozadí se buduje dětské hřiště. Je krásné pozorovat pohyb mraků, které se odráží v prostoru velkého kotle. A hele, někdo se jde kochat výhledem. Možný směr další cesty. Přímo u rozhledny máte místo k posezení a vyznačené směry lyžařských běžeckých tras. Rozhledna Nová Ves u Dolní Moravice je postavena jako 5patrová zděná rozhledna. Železobetonový tubus obložený modřínovým dřevem s ocelovým schodištěm. V útrobách pak naleznete muzeum, dětský koutek, úschovnu kol a lyží, sociální zařízení a informační centrum. Výlet na rozhlednu zvládnou i malí turisté. Před vstupem se můžete dozvědět něco o ptačí oblasti Jeseníků. Dnes je ale docela chladno a pro cvičení nás zahřeje. Krásný pozdrav z Nové Vsi. Rozhledna má 4 patra, 5. je samotná vyhlídka. Zázemí je tu opravdu na výši, chválíme. U vstupu máte stojany na kola. Za rozhlednou je pak stylová chata na vyhlídce, kam se také později podíváme. Jestli vám zbude ještě čas, je zde nabídka dalších výletů v okolí. Rozhledna má svůj řád, ale domluvit se na jindy operativně jde. Děkujeme za pomoc při financování stavby. Na mapě vidíte územní část, kde se nacházíme. Zapíšeme do památní knihy, že jste tu byli. Krásně popsaná hřebenová cesta Hrubým Jeseníkem, pradětská klemba. Ve spodní části rozhledny je taková menší galerie a drobné dárečky k zakoupení. Je tu také muzeum, tak nahlédneme. Jak probíhala stavba rozhledny, je znázorněno na této fotodokumentaci. Uvidíte ručně malované sklo a keramiku, atlasy motýlů a hub, dokumenty z blízkého okolí a také se dozvíte něco o místním hasičském sboru, který byl založen roku 1892. Nesmíme zapomenout na infocentrum, kde si můžete zakoupit drobné dárky. Je zde také dětský koutek. Po absolvování prohlídky vám na památku dáme razítko, třeba na pohlednici. Vystoupáme vzhůru na rozhlednu. V prvním patře nalezneme sbírku hornin,
V další části rozhledny se dozvíme něco o stromech a jesenické přírodě. Víte, že v Jeseníkách jsou také masožravé rostliny? V jednotlivých patrech si můžete také odpočinout. Krásný pohled na velký a malý kotel. Postupně se podíváme do každého směru. – 31,3 metrů. To je pěkná výška. Na rozhledně jsou ve směrech pohledu mapy s vyznačením míst, na která se díváte. Ochos rozhledny je dostatečně široký. Na parkovišti je mapa Jeseníků a kousíček od tohoto místa je chata na vyhlídce. Zajímavostí je, že asi 500 metrů vlevo od chaty je zimní běžecký stadion. Bohužel dnes již nepanuje zima, a tak alespoň informace na tabuli před chatou. Rozhledna je postavena v nadmořské výšce 843 metrů nad mořem. U chaty na pravé straně jsou směrové cedulky Jesenické magistrály a také bod záchrany. Dobrá fotka se dá udělat také z tohoto místa, jen škoda, že se nám pomalu kazí počasí a je chladno a větrno. Trochu se tedy zahřejeme v chatě na vyhlídce. Mají zde krásné kachláky, které byly vyrobeny v Šumperku. V chatě naleznete salónek, který je původní z 300 let starého hostince. Turisté také mají možnost posedět na zahrádce a nebo se pokochat krásnou ženou. Škoda, že je dřevěná. Máte zde také možnost sportovního vyžití. Za rozhlednou asi 200 metrů tímto směrem je nejvyšší bod tohoto místa s krásným výhledem do okolí. Díky hotelu Karlov, chatě na vyhlídce, starostovi obce Dolní Moravice a všem dobrým turistům, které jsem dnes potkal. Ahoj!